No, tak konečně tady nastal ten den, kdy budeme testovat to nový SCPčko, to tady přidali teďka nově. Sakra, tady jsou ty nový nějaký počítače, tady učebny. No dobré, jdeme radši zpátky, už mám celkem hlad, měl bych jít na oběd. Sakra, to je extrémní bludiště tady, jak jsem tady teprve chvilku, tak už se nepamatuju, kde tady něco je. A tady máme tu jídelnu. Jo, tady je to SCP 458, to je to SCPčko, který dává tu nekonečnou pizzu, tak se tady můžeme dát. No tak už tady máme jednu pizzu konečně, takže to je úplně super, protože já jsem tady z téhle jídelny absolutně nikdy nechtěl jíst, to je tak hrozně hnusná jídelna, že to ani není možný. Tady jsem chodil jenom kuchařky a tady máme ty objekty, tady máme SCP 294 a 261, to jsou nějaký ty kávovary, mikrovlnka, no to asi necháme být. No každopádně já si sem jdu na chvilku sednout a určitě tady počkáme, ještě na toho pracovníka, vlastně tady je teďka novej, ten tady teďka přišel nedávno a doufám, že se nic nepodělá, protože naposledy, kdy tady bylo SCPčko, tak naposledy s Karlem se stalo hodně něco špatného, ale vedení nám nikdy neřeklo, co se s ním stalo, no každopádně já tady nebudu pobíhat a jdu si radši takhle sednout a počkáme mezi tím na toho pracovníka, snad to půjde v pohodě. Dobrý den. Dobrý den, Dobrý den, pane doktore Minusy, já jsem tady novej. Jo, vy jste tu nový, tak asi se můžeme tykat, vypadá to, že jsme ve stejném věku, takže asi je to jedno, no každopádně já jsem Bozbul, dobrý den. Dobře, dobrý den. Tak, už jste slyšel dneska o tom novém projektu SCP, já si myslím, že ho dneska máme právě testovat a trochu se obávám toho, že by se něco mohlo pokazit, jelikož si pamatuju, že naposledy, co tady byl jeden pracovník, tak se s ním stala dost špatná věc, no každopádně vedení nám ještě neřeklo, co se s ním stalo, tak snad se nic nepokazí, no každopádně tady máte pizzu, když se podíváte a tohle co je vaše první setkání s SCPčkem, to je SCP 458 a to vám dá nekonečnou pizzu vlastně, nikdo to nenovejde, což je úplně super. No každopádně já vás tady ještě trochu provedu, tady máte, já jsem si takhle koupil už kávu, protože mám trochu hlad a taky žízeň, takže tak tady máte taky když tak kávu, tady jsou nějaký pracovníci a tady taky na obědní pauze, takže no, tady máte kávovar další, 294 a ta vlastně dává nekonečný vlastně pití a může vám to dát vlastně úplně cokoliv, když si objednáte moč, tak vám to dá moč, když si objednáte nějaký džus, tak vám to dá džus, takže no, ale na to bych asi potřeboval bucket. Právě, takže potřebujeme, to už tak někde hýskáme, no každopádně teďka nemáme moc času, takže si jdeme rychle najést a můžeme nějak mezi tím pokecat, takže to. Vezmu s dovolením trošku pizzy. Jo, tady jsou... A jak se vám tady pracuje? Pracuje se vám tady dobře, pane? Je to celkem v pohodě, plat je docela v pořádku, také bych řekl, myslím si, že si nemůžu na nic moc stěžovat a také bych řekl, že tady mají docela v pohodě vedení, no každopádně poslední dobou teďka jako to dost jako zazdívají pod ten koberec, jako hlavně si dávají dost jako bacha na své soukromí, takže hlavně nic nezveřejňujte o tyhle základně, protože je to dost tajný a to vám se říká ve smlouvách, takže to vám se říkají už ve smlouvách. A jak dlouho tady pracujete už? Já tu pracuji přes teprve několik měsíců, myslím, že tak zhruba asi půl roku, nejsem tady moc dlouho, no každopádně už jsem se něco přiučil, ale já říkám, hele, studoval jsem jenom pár jako nějakých lehkých objektů, jako třeba tady safe, ale dneska půjdeme na nějaký Euclid, tak snad to nebude tak hrozný. Celkem se toho bojím, protože co jsem viděl na obrázcích, tak to není nějak extra bezpečně SCPčko. Už několik lidí na tom projektu bylo a nedopadli prý moc dobře, tak snad se nic nestane, ale říkali, že už prej jako se jim podařilo udělat trošku lepší nějakou tu prostě baseku, jak to tam tady upravili, nějak to udělali, aby to nemohlo utíct, takže snad se nic nestane a pevně doufám, že to bude v pohodě. No. Každopádně já jsem tady už nějakou dobu a mám tady tuhletu injekční stříkačku, dali mi to prej, abych to dal to já nevím ani co to je vůbec, to jsem někde našel nějaký SCP 174 nebo 3, fakt nevím, já jsem to někde viděl v záznamu, ale doufám, že se fakt nic nestane, protože jestli se něco stane, tak to nedopadne určitě moc dobře, doufám, že nám aspoň za to dají trochu vyšší plat, že tady děláme tady přes čas, protože věřte mi, že tohle je celkem jako na nic pracovat u těch nebezpečných SCPček, za který pak ani nedostáváte peníze, takže tak, no každopádně já už bych asi šel, protože za chvíli máme to testování, takže prosím vás, poté já vás tady provedu. Ano, děkuju moc, že jste mě takhle provedete. Já jsem dostal taky trochu příkaz, jelikož jsem tady novější, tak mě dávají skoro každou věc. No, každopádně tady jsou ty takhle IT učebny, takže tohle, a tady už jsou vlastně ti pokročilejší trochu nad náma, takže tady bych se s nima fakt moc jako nepotápil, no každopádně tady Tudma. Vadí, že jsem mu tam sebral pizzu? To nevadí, kuchařka je taková trochu protivná, ale tak na to si řeknete. Každopádně teďka budeme mít nějak tady nějaký sektor trochu střeženější, no každopádně tam naše chodit nebudeme. Tady by to mělo být trochu ostražitější. Dobrý je, že tady mají všude kamery, že jako budou vidět, když se něco stane, to je...
Jo, to je opatření kvůli právě SCPčku, co tady bylo, to tady bylo nějaký 096 a úplně tady rozsekalo celou laboratoř. Od té doby je to otevřený, ale jinak se tady nestalo nic moc, tady je nějaký 409, to tady zazdili a nevím, co se tady dělo, no každopádně je to Keter, to nevím, co tady vůbec dělá. No každopádně tady takhle projedem a už budem tam. OK, takže tady teďka projedeme tady tímhle s tím, a tady už by to teda mělo být, tak rychle projděte. No, projdi to, vlastně se tykáme, že? No to je vlastně jedno. Tady takhle se, jak se můžete podívat, tak ty jo, vy máte kartu level 5. Jo. Vám jí dali, Já jsem to našel. vy jste v nějakém trochu větším oddělení, tak to se divím, že vám můžu tykat, ty brdě, já jsem tady level 2 keycard a jo, tady jsem vlastně ani nikdy nebyl, tyjo, tady ani nevím, že se dá chodit. No, radši jdeme pryč, tady je to hodně kamerovaný, tady to není úplně dobrý. Já jsem najdu jenom rychle. No. No každopádně tady takhle musíme jít dál a tady už jsou pracovníci, ale teďka jsou na nějaký pauze obědový, takže to. Tady je to takový divný, že tady nikdo není, no. Je to hodně divný, protože já si pamatuju, že tady bylo dost lidí, naposledy, když jsem tady šel, ale teď je to nějak málo, ale tak je ta pauza, takže tak. A tady je to SCP-173. Hele, já si myslím, že se tam můžeme jít pevně podívat a pak musíme nahoru do monitorovací místnosti. Tak asi jdeme dovnitř. Hele, tady máme takhle, semka radši nechoďte, tady mi bylo řečeno, že semka se chodit nesmí, protože tam jsou nějaký serverovny, tak tam bych teďka vážně nechodil. Takže ty máš kámo, co tam je? Kámo, co to tady? Dobré. Takový se tomu do obličeje. Dobré. Počkej, moment. Hele, co to tady je dobře, radši pojďme, já vím, vy se tomu nesmíte koukat do obličeje, oni mi dali masku, abych se mohl tomu koukat do obličeje. Mě nic nedali, tak dobře. To mám sebou. Dobře, radši rychle jdeme pryč, než nás musíme se, aspoň jeden, Ježiši Kriste! Rozstoj ven, koukejte se na to přímo. Já jdu otevřít rychle dveře. Ježiši Kriste, rychle, běžte, ke dveřím, běžte. Rychle, běžte, dozadu. Co to je? Počkej, rychle, jdeme na té místnosti, tady tohle není moc bezpečný. Jak se tak koukám, dobře. Halo? Jo, a tady jste, dobré, v pořádku. Tady. Já jsem se strašně lekl myslel, že já tady, tak, pojďte tady dolů. A tady je místnost pro to monitorování toho SCPčka. Tak, dovnitř, tak tady je ta místnost. Tak, tady, dobře, prosím vás, sedněte si a zapisujte chování, já vám budu mezi tím říkat a já půjdu nahoru. Hele, proč je to SCPčko venku z té celé, jako já nevím, jestli by to takhle úplně mělo být, no každopádně, nevím, jestli to... Ježiši, co to je? Pane bože, ono to úplně... Počkat, to se mi zdálo, nebo... Dobře. Je v pořádku? Ano, já jsem v pořádku, ale nevím, jestli to SCPčko je v pořádku a taky mi se myslí, že mám dát tomu krev nějak pryč. Dobře, prosím vás, zůstaňte tady, já půjdu zapsat chování a musím mu odebrat krev, takže já tady obejdu a hned se vrátím, prosím vás, zapisujte chování. Tady máte tu knížku, prosím. Ještě si ji nechte, prosím vás, ještě bude potřeba kvůli tomu, že sakra ty dveře tady, to by mělo opravit už tady to vedení. Nechte si ji, prosím, sedněte si k počítači a zapisujte chování, já vám budu průběžně říkat. Tak to bylo extrémně divný, tady to, co sakra, se celkem začínám obávat toho, co tady za chvilku bude za stvoření, nebo že tady už fakt přijmou semka každýho skoro, jako SCPčko, tak dobře. Dobře, jdu dovnitř, tak snad se nic nestane. Tak, tam je v rohu, dobře, tak neměl bych v té celé? Pane bože, dobře, tak mám tady odebrat nějaký zkumavky, tak to vezmeme, tak. Ale proč se tady rozjel alarm? Co to je? Proč se to pohybuje čím dál tím více? Co se děje? Jste v pořádku? Chcete pomoct? Proč to je pořád po mně? Jo, to se posunuje. Rychle nahoru. Proč to je alarm nahoře? Proč to tady, co se tady děje? Jdu vám na pomoc. Rychle, semka nahoru, to je evakuační plán, bude nějaký evakuační plán. Ježiši Kriste, rychle utíkejte, vemte si tady baterky. Ježiši Kriste, co to je tady? Co tady je? Co tady vybuchlo? Co to je? Bouchá, proč tady alarm reálně? Co se to? Proč tady celý vybuchlo, jak to je CPčko, proč tady rozbitý sklo? Neříkají náhodou, že mají upgradeovanou ochranu.
No, co to sakra? SCP tam furt je. Naštěstí. Tak, kámo, co tady vybouchlo, kámo, tady Oh. Ježiš, ne, kámo, vybouchlo ten generátor, co byl vedle, ne, my se tam určitě dostaneme. Začal evakuační plán, kde jsme celkem nebezpečí, protože tady teďka... Kolik máte, jste v pořádku, nepotřebujete se Já to vydělovat? jsem v pořádku, ale já mám tady jenom jednu pizzu a baterii a... Dobře, musím vám říct takové menší instrukce, tohle je, co jsem byl nucený vám říct, když se něco takového stane. Když se něco takového stane, tak okamžitě je zahájený evakuační plán a je nutný jako hodně rychle se zdekovat, no každopádně je tam jeden problém. Vyšší pracovníci mají přístup k vyšším sektorům, pochopitelně, no každopádně já jsem tady v tom nižším, takže pokud máte vy tu kartu, tak vy se musíte dostat přes ty věci, no každopádně v určitý části tohoto alarmu, tak jsou tady zanikací systémy a taky na světla systémy, takže jestli se něco pokazí, tak tady prostě celá laboratoř se zase zamkne a na konci se to tady všechno vybuchne a opustí to ven, takže Kriste, ne, to se to stalo, tohle co? Je to tak hrozný tady, pane bože.